Na linku bezpečí mohou volat všechny děti nebo studující, kterým je méně než 26 let. Volání je zadarmo, non-stop, děti se nemusí představovat, nevidíme telefonní číslo, hovory se nenahrávají. Na linku bezpečí volá hodně dětí, často je proto obsazeno. Ahoj, na lince bezpečí je právě obsazeno. Zkus prosím zavolat za chvíli. Pokud se k nám tedy nedovoláš hned na poprvé, buď prosím trpělivý a zkus to znovu. Po vytočení telefonního čísla se dovoláš na ústřednu. Na ústředně s tebou nemluví žádný robot, ale živý konzultant. Ten se tě zeptá, kvůli čemu voláš. Volat nám můžeš kvůli rodině, škole, kamarádům, potížím na internetu, když se sám necítíš dobře, když máš o někoho starost nebo kvůli něčemu jinému, co tě trápí. Ať je to cokoliv a ty to chceš víc probrat, máš na to teď dost času a klid kolem sebe, přepojíme tě na konzultanta, který se ti bude věnovat. Po přepojení na konzultanta už je možné povídat si o tom, co potřebuješ. Je na to dost času. Je to hodně o tobě, o čem budeš chtít mluvit, co budeš potřebovat. Můžeš si říct, na co se chceš zaměřit, čemu se věnovat, co by bylo možné udělat za tebe a na co se budeš cítit. My se budeme doptávat. Víme, že je někdy těžké o něčem mluvit. Je to v pořádku. Nevadí proto, když nezačneš mluvit hned, nebudeš znát odpověď, když budeš plakat, stydět se. Budeme na to s tebou. Společně můžeme hledat možnosti pomoci ve tvé situaci a naplánovat, co můžeš udělat. Když budeš potřebovat nějaké kontakty na další odborníky, pomůžeme ti je vyhledat. Na linku bezpečí je možné obracet se i opakovaně. Protože je nás ale hodně a na směnách se střídáme, nemusíš pokaždé mluvit se stejným člověkem. Všichni z nás tu ale jsou pro tebe. Linka bezpečí.